Vítám vás všechny u nového dílu, mé jméno je Mitch a dnes by vás chtěl přivítat u nové a speciální epizody, ve které se podíváme na výslovnost různých jmen, slov, míst a podobných, které se nachází ve světě Warcraftu. Myslím, že úplně každý z vás, který kdy hrál WoWko nebo hrál RTS hry Warcraftu nebo cokoliv jiného, tak narazil na minimálně jedno slovo, které nevěděl, jak má vyslovit. A to protože ve světě Warcraftu je spousta různých slov, které mají buď divnou výslovnost, anebo jednoduše složitou. Tohle dáno především tím, že World of Warcraft se inspiruje ze všech možných směrů. Inspiruje se severskou mytologií, inspiruje se egyptskou mytologií, různými díly od všech různých autorů, jako je třeba pro příklad H.P. Lovecraft, ano, všichni znáte prastaré bohy, kteří jsou vlastně inspirovány jeho díly, a já vím, že by se česky měli nazývat starými bohy, ale já ji nazývám prastarými, právě díky dílům H.P. Lovecrafta. Kvůli všem těmhle možným zdrojům, World of Warcraft má různá jména, nebo slova, nebo podobné, které se nevyslovují podle normální angličtiny a často se řídí výslovností v jiném jazyce. A právě proto točím tuhle epizodu. V téhle epizodě si budeme vyslovovat pouze kanonická slova, jak jsou vyslovovány přímo ve hře World of Warcraft, nebo popřípadě ve Warcraftu, a pokud se náhodou určité slovo nikdy neobjevilo ve World of Warcraftu, tak ho vyslovíme, jak by se nejspíš mělo podle jazyku, kterým je inspirováno, a nebo úplně v nejhorším případě, jak to vyslovuje většina lidí. Já už to ale nebudu zdržovat, zdržuji tady dlouho a vrhneme se do slov, které jste mi buď posílali do mojí komunity, anebo které jsem uznal za vhodné. Začneme si s těmi nejlehčími, které můžete vidět na vrcholku tabulky, a těmi jsou tyhle. Jako první je zde organizace Akenai, Mausoleum Akindun, Sargerasova pravá ruka Archimond, Sargerasova levá ruka Kil'jaeden a nakonec jeden les, který jsem vybral právě z komunity a kterým je Ashenvaleský les, neboli Ashenvale Forest. Jako další zde máme trošičku složitější slova a těmi jsou levelovací item neboli Heirloom, podvodní lokace, kterou nikdo nenávidí, Vashir, boss v nejnovějším raidu Crucible of Storms, Unat, mocné stvoření ve službě prastarých bohů, Cathraxi, důležitá mobka, ze které vlastně padá hodně luxusní mount a jejíž jméno pochází z francouzštiny, neboli Ionax, zelený ježíš Chris Metzen, neboli Thrall. Ano, Thrall se nevyslovuje tak těžce, jelikož je to přímo anglické jméno, které znamená v češtině otrok. Vzdálená rasa z planety Argus, která se jmenuje Draenei, ano, tohle je správná výslovnost, Draenei, a i přesto, že spousta lidí to vyslovuje jako Draenei, což jsem tak vyslovoval i já, a dokonce to bylo i ve hře, tak Blizzard změnil tuhle výslovnost a ve jakémkoliv novějším zdroji uslyšíte Draenei jako Draenei. A podle tohohle se samozřejmě vyslovuje i jejich planeta, na které přistáli stovky let zpět, a jmenuje se Draenor. A nakonec zde máme ještě jedno jméno a tím je mocný paladin jménem Uther. Celým jménem by to byl samozřejmě Uther the Lightbringer. Nyní se ale vrhneme na čtyři prastaré bohy a tím jsou samozřejmě, začneme od toho nejlepšího, Cthun, N'Zoth, Yogg-Saron a nakonec ten úplně nejtěžší, který by se měl vyslovovat Yasharai. Samozřejmě prastaří bohové jsou inspirovány díly H.P. Lovecrafta a to znamená, že jejich jména jdou vyslovit pouze v jejich jazyce a smrtelníci by tomuhle jazyku neměli rozumět. Takže tak, tohle je výslovnost smrtelníků a jak oni vyslovují prastaré bohy a my se nyní podíváme na poslední dvě věci, které jsem ještě zde nezmínil a tohle budou takové specialitky. Jako první zde máme lokaci Mount Hyjal a ano, Hyjal je správná výslovnost, která by se měla používat, ale vzhledem k různým jazykům, k různým nářečím a podobné, někteří lidé to vyslovují jako Hyjal, někteří to vyslovují jako Hyjal a protože nikdy nebylo upřesněno, jak se má tahle lokace vyslovovat, tak to můžete vyslovovat více názvy. Tím správným by avšak měl být Hyjal. My se ale nyní vrhneme na poslední a speciální jméno, kterým je pandarenský celestial Suen. Nyní, tohle je výslovnost, která se ve World of Warcraftu nikdy neobjevila a ve skutečnosti pochází od čínského jména, které je Suan, a tím pádem by se to tak mělo vyslovovat i ve Warcraftu. Tohle jméno se avšak v angličtině vyslovuje trošičku jinak a tím je Zuan a tím pádem pandarenský celestial by se měl vyslovovat Zuen. Ať si vyberete buď Suen anebo Zuen, to už je úplně na vás, rozhodně se to nevyslovuje k Suen, jak to vyslovují někteří lidé a to by bylo bohužel všechno pro dnešní epizodu. Kdybyste náhodou chtěli podobné epizody, ve které si budeme probírat různé jména nebo různé názvy ze hry World of Warcraft, po případě celého Warcraftu, tak mi dejte vědět do komentářů, možná bychom z toho dokonce mohli udělat nějakou minisérii. Já doufám, že se vám tahle epizoda líbila a myslím, že se můžeme bez jakýchkoliv problémů vrhnout na outro.
Doufám, že se vám dnešní epizoda líbila, pokud jo, můžete dát like a pokud ne, můžete dát dislike a napsat mi do komentářů, co mám zlepšit a nebo co mám popřípadě točit příště. Taktéž mi můžete zanechat odběr, jelikož vydávám nové video ze světa Warcraftu každé 2 dny. Pro dnešek už by to bylo avšak všechno a já tím pádem doufám, že se s vámi uvidím příště. Takže se mějte a zatím...